Denísek dostal vysavač a je spokojený, viď? No, to je největší úspěch. Denísku, ukážeš nám vysavač? Hurá, Takhle se vysává, jo. Můžeš s mámou vysávat? A kde jsou nějaký ty kuličky? Jak to tady vrčí v tom stroji, ukáž. Tam jo. Takhle ho vypneš, tak, paráda. No? Hodně to zmáčkni. Hodně. Musíš hodně to zmáčknout, Buďánku. Hodně. Pojď. Tady. Hodně to zmáčkni. Tak. A už to jede.